Marek Michalečka v prvním kole popradského Challengeru porazil rumunského kvalifikanta Dragoše Dumu ve dvou setech. Marku, jaký to byl zápas? Ten první set to docela dopadlo a ten druhý jste se tam poměrně přetahovali. No, napadlo to naštěstí dobře, ale prostě zápas to byl těžký. Je, že prostě soupeř už tady nějaký zápas si odehrál. Jako já jsem se trošku potýkal s těma podmínkama i s těma míčema, ale naštěstí ten druhý se, jak říkáte, no, tak jsme se trošku přetahovali, ale naštěstí jsem to dokázal podržet, no, po závěru. Co vlastně bylo tím rozhodujícím okamžikem? Jaký byl vlastně největší rozdíl mezi vámi a soupeřem? Co rozhodlo o tom vašem vítězství? Já nevím, jestli tam byl nějaký extra velký rozdíl. Myslím si, že rozhodlo asi množství nevynucených chyb. Vlastně si myslím, že soupeř mi daroval, no ne daroval, ale udělal prostě celkově asi víc chyb než já. Hlavně v těch důležitějších balonech a to myslím, že rozhodlo. No. V dalším kole na vás čeká Belgičan Kopians. Vy už jste se potkali někdy při vědomalitě v Helbrunu v kvalifikaci, teď jste prohrál. Vzpomínáte na ten zápas, dokážete z něj poučit, vzít si z toho něco do toho zítřejšího zápasu? Tak trošku si ho pamatuju, vím, že jsem hrál poměrně slušně a prohrál jsem, takže možná budu hrát asi trošku hůř, a když vyhrál, tak to bude rozhodně lepší, že? Uvidíme. Mám teď vlastně o pár míst utekla kvalifikace na Wimbledon. Jaké budou ty další cíle do zbytku sezóny nebo do druhé poloviny, pokud nějaké máte teďka aktuální? No, tak já furt jsem teda sedmý ven z Wimbledonu a furt doufám, že ještě týden, že třeba se někdo odhlásí nebo že prostě to nějak dopadne, ale to prostě už není na mě, to je hol ve hvězdách a ty další plány, samozřejmě to bude asi záležet na tom Wimbledonu, pokud se tam dostanu, tak pak asi odehrou nějaký další turnaje v Čechách a v Evropě, no.